Když přijíždíte do obce Měděnec, nemůžete si nevšimnout malého, ale výrazného pahorku, který se tyčí ze země hned za vsí. Říkáte si, co je to za kopec? Tento skalnatý vrch je celý prorostlý štolami. Hrdě vztyčený mědník je živoucím důkazem o zdejší hornické činnosti, sahající do dob dávno minulých. A je jen špičkou ledovce. Hornictví osadu provázelo zřejmě již od jejího vzniku v 10. století. První doložené zprávy o těžbě však pocházejí až z roku 1449. V této době se zde až ve 27 štolách dobývaly stříbronosné měděné rudy. Nejdůležitějším důlním dílem na měděném pahorku je štola Panny Marie Pomocné. Tato štola byla poprvé zpřístupněna v roce 1910. Od roku 2018 je pro veřejnost otevřena v celé své délce. Tak jdem na to. Dílo bylo založeno v 16. století a pravděpodobně původně sloužilo jako dědičná štola. Později ale kromě odvodňování sloužila štola jako hlavní těžební dílo. Nepravidelné komory zde dosahují od několika stop po několik láter. Látro jsou necelé 2 metry. Některé vytěžené prostory zde dosahují výšky až 12 metrů. Úkolová mzda nutila havíře vybírat nejbohatší partie. Zatímco chudé části zůstaly často nedotěženy. Prozatím zpřístupněná největší komora má 10 na 7 na 2 metry, kam ústí šikmá 25 metrů dlouhá větrací šachta. Nejstarší chodby jsou ručně tesané želízky a mlátky. V některých úsecích jsou pouze půl metru široké. K méně kvalifikovaným pracím byly kromě chlapců zaměstnávány i ženy, zvláště třeba při úpravě rud. Představte si, jaká to byla facha vyrubat tenhle ten prostor. V krátkých životech těchto havířů se nemůžeme divit, že jejich manželky měly za svůj život 2 muže. Na vrcholu kopce Mědník se lze těšit krásnému výhledu do okolí. Stojí zde kaple neposkvrněného početí Panny Marie ze 17. století, kterou prý tehdy nechal postavit majitel ostrovského panství. Podle pověstí se tu ztratil vévoda se svou družinou v okolních lesích. Zachránil ho místní uhlíř. Kapli potom vévoda nechal postavit jako poděkování za svou záchranu. Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. To je hezké přísloví. Ale já znám lepší místa, kde se vám vrátí krásná ozvěna. Tady ta díra. Ta má nadpřirozené echo. Mám pocit, že celý Mědník je dutý. O významu Měděnce pro hornictví svědčí i hornické slavnosti spolků z celého Krušnohoří, které se zde každoročně pořádají.
Až tedy pojedete kolem Mědníku, můžete se přesvědčit o tom, že jeho pravé kouzlo čeká spíše uvnitř, nežli při pouhém pohledu zvenčí.